před Vánocema, udělali jsme si krátký relax a můžu říct, že opravdu doporučuji si uvědomit, o čem jsou Vánoce. Není to jenom o zhonu a nakupování a uklízení, to všichni děláme celoročně, ale zastavit se před Vánocema a udělat si v sobě takový relax a připravit se na tady tu vánoční dobu a uvědomit si určité hodnoty je velice důležité. A proto vám zasíláme tady z toho krásného hotelu krásný vánoční pozdrav. Abyste si Vánoce užili v pohodě, v lásce, protože láska je ze všechno nejdůležitější. Můžeme mít, co chceme, ale pokud nám chybí láska, tak se toho stejně neužijeme. Tak proto vás chci povzbudit, aby jsme byli k sobě vlídnější, milejší a našli pro každého to vlídné slovo, protože to je to, co my všichni potřebujeme. A bez lásky není život. Takže moc vás pozdravujeme, užijte si Vánoce a celý příští rok, ať se vám daří všechno, na co si vzpomenete. Mějte se krásně a krásné Vánoce.